Hejde lidičky, tímhle tím bych vás všechny strašně rád přivítal u dalšího, již 13. dílu ze hry Devil May Cry 4. Po tom, co jsem se posledně stresoval u toho paláce, nebo co to bylo, prostě chrámu, hradu, blablabla, tak se vracíme do starého místa, do džungle, kde jsem zabíjel takovou tu divnou dračí bosici. Tak, podíváme se na skilly. Rozhodně tohle. Co dělá tohle? Tak, vylepšení by bylo. Koupíme si tohle. Tak. A myslím si, že tímhle s tím jsem vybavený na to pokračovat dál.
Vod. Nějaký bludiště tady. Takže tenhle díl bude spíš než o vytčení, tak o tom vyplíst se odsud. To už mám. A jsem zase na začátku. Vap, really? Tak se bude bitčit. Čůze. Okay. Takže tudy cesta nevede. Ten smích tady je docela creepy. Takže já budu muset asi jít sem. A to mě přenese úplně do nějaký prdele. Yeah.
jakože já zkusím jít nejdřív sem. Jo, tak to mě vrátí nahoru. Tak jo, chytněte. O, Dante tý démoni pro mě prostě vypadá luxusně. Nikam nejdeš, ty taky nikam nejdeš. Pojď, pojď, kočovurku. Pěkný komba s tím mečem teďka, tyjo. Tady odsaď jsem přišel. Prostě dostaneš rek, ty děvko, a čus.
snad ty schované cesty budou správné cesty. Rozbiju tohle. Píči, ty vole, to nejde. Hezký modrý orbík, kousek. Hele, dveře, které mě vyvedou někam ven, a tady neprší. Oh shit, ty vole, já jsem se lehl. Zkoušet hlavně ty nový komba, kurva. A je. Tak jo. Yeah.
Ale no tak, vy zmrdí. Jednou to projdu určitě správně, ale kdy to fakt nevím. Jako jo, Dante má opravdu mnohem zábavnější styl boje. A znova. Vedle. Au. Prdel si ze mě neděláte, vy zmrdi. Já jsem tady chcípnul. Okej. Nevadí. Tak nejsem zas tak daleko od toho, kde mě to jakože vykoplo. Tohle už je zničený, to už tam není, tak je to dobrý. Chcípni, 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 chcípni. To bychom měli. Takže jdeme sem, protože to je správná cesta. Teď bych to viděl tak, že půjdeme sem, že by to mohla být správná cesta 2. A ono hovno, ona není! Dobře, asi jsem sakra našel nové kombo. To bylo dobrý. Brutále. Oh. To bylo dost dobrý.
Další fight. Ty vole. Aj. Já musím někudy dál, že jo? Proč mě vrací jenom tahle cesta? Teď už ne. Byl tam chvíli i Atomik. Aj, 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 aj. To byla správná cesta. Tam, kam svítí zelená, tak tam schválně půjdu a uvidíme. Ne. Down.
Ranec z zelenej korbu, pecka. Mám životy. Ha, ha, ha. Prostě chcípni, kámo, víš co? Takže to vezmeme tudy. Tak a teď konc to vezmu tam. Ne, zkusím to sem. Jo, pojďte. Dobrý. Yes, a jsem dál. Díra Polnerovi. Vždyť je mrtvá, vždyť jsem jí zabil. Your attention. I was beginning to feel a little ignored. You may jest, but the kindest fate I offer is to unify and spend eternity with a child of mine. Já jsem se nechal sežrat. As a pity as that sounds, I think I'll pass. Though a fight every now and then does make life a little more interesting, don't you think? Ale ne, tuhle děvku nemáme rádi. A to mi nevyšlo. Yeah.
píči, vole. Jak já tuhle děvku nesnáším. Moc brzo seš v druhý fázi, ty děvko. Aj. Zkusíme to s hadkama. Yeah.
prostě tě dorazím teďka, ty děvko. Čus, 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 jo, na poprvý, jo, dobrý jsem, dobrý, oho, zabil jsem. OK. Okay. Nice. Oh. Lol. Pěkný, pěkný. Kudy ven vlastně, že? Tamhle tudy. Wow. Tak jo, no. A tímhle s tím je 13. mise splněna. Dokonce na poprvý, což je fakt úžasný, že se mi to takhle hezky povedlo. A tímhle s tím bych se s vámi asi jakože rozloučil a budu se těšit na viděnou u dalšího dílu. Myslím, že u 14. Jo, u 14. A díky, že mě sledujete. Zatím čus.